Čau. V dnešním videu se podíváme na to největší, co tady máme. Hydromech 310 LC. Tenhle drobeček váží skoro 34 tun. A zajímavé je v tom, že to není žádný opičák. Nemá totiž klasický banán, ale dvakrát lomený rameno. Jako když jedete na skejtu a upadnete. Kromě téhle lžíce můžete použít i bourací kladivo anebo nůžky. Takže s bagrem můžete jak budovat, tak bourat. Tenhle miláček se dokonce bude podílet na bourání staré ocelárny.